se Lukáček, teď se podíváme na dřep s medicimbalem a výstukem. Tedy dám si medicimbal mezi nohy, mám stoj rozkročný, na šířku ramen, udělám dřep, vezmu medicimbal, vyskočím s ním, položím, vyskočím, vezmu, vyskočím, položím, vyskočím, vyskočím, položím, vyskočím, vezmu. Důležitý je, aby ty dřepy nešly kolena před špičky, rovný záda,